Leviathan. Když jste slemer, tak lidi vám docela často říkají, abyste napsali o tomhle nebo o tomhle tématu slem. Bohužel většina z těch navrhovaných témat jsou úplný hovadiny, o kterých nejde napsat víc než třeba 4 řádky. Ale já jsem těm lidem chtěl udělat radost, a tak jsem několik těch témat spojil do jednoho textu. Takže teď uslyšíte text, ve kterém jsou témata. Rande s Ďatlovem, to je ten, kvůli kterému vybouch Černobyl, bagety, skvoš, vliv Michala Davida na rychlost vaření čočky, zlomená noha, malování zdí a ateismus. Hraju skvoš. Bagetou. A šlo by to líp, kdyby se míčky nalepily na právě namalovanou zeď a neměl bych zlomenou nohu. Hraju ho s Bohem, ale Bůh není, takže ho hraju sám. Lvem písně Kolu pije mi kolu se mi začala vařit čočka a já už se nemohl dočkat. Dneska se mi konečně splní sen. Půjdu na rande s Ďatlovem. Domluvili jsme se celkem rychle v azbuce. Přivítání bylo milé, srdečně jsme si podali všechny 3 ruce. Pak jsme chvíli hráli Scrabble, vyhrál o 36 bodů. Not great, not terrible. Zatkušně jsem se smál jeho průměrným fórum a pak jsme ze cviku popírali výbuch reaktoru. Nakonec jsme shodli na tom, že nejlepší je Lenin. A došlo nám, kde vlastně Buddha přišel k osvícení. Jenomže, pak to přišlo. Chyba. Až začal mě líbat, proč se mi rozbušilo obě mé srdce. Ne, já to ještě nejsem připraven. Nemůžu dát hned druhý den. Dej ty, to mi nestojí za ty potočíma kruhy. Dej ty, jeho zuby jsou jak města na Moravě. Jedna díra vedle druhý. Začal jsem utíkat a modlit se k Bohu. Ale já jsem vlastně ateista, takže se nemůžu modlit. Začal jsem utíkat a nemodlit se k Bohu. Ale já vlastně nemůžu utíkat, když mám zlomenou nohu. Začal jsem neutíkat a nemodlit se k Bohu. Padám na zem, Ďatlov na mě úplně zapomněl na dekorum. Větší vedro než ve 4. reaktoru. Přetáhl po hlavě s košou raketou, než mi dojde, že celou dobu jsem ten skoš hrál bagetou. A tak se bageta s týrovým mlsou drsně setkává s jeho pusou. Už to vypadá skoro na plichtu, jako a jdám se salátem plesknout po ksichtu. I se sádrou zdrha, vypadá to, že konec bude happy. Stačí se odrazit ode zdi. Ale ta zeď je vlastně namalovaná, takže se k ní přilepím. Alebo už si začínáme s ozáření dávit. Ale ne, to není co záření. Zvem výbuchu elektrárny vzniknul Michal David. Ne, já už to nechci poslouchat. Ale nikdy neříkej hop, non-stop, já chci žít non-stop. Ne, já už nechci žít stop, už se mi z toho vaří obroučka očka, ty vole, ona je v oku vlastně taky čočka. Zvařenou čočkou v oku to moc nevidím, bože. Já vím, že nejsi, ale za záchranu zasloužil bys dík. Nebo ti můžu uplatit bagetou chlebičkový labužík. Bože, bageta skvoš Ďatlov, Michal David, moje noha. Právě jsem tu zeď úspěšně domaloval.